Už je to strašně dávno, skoro 30 let. Začátkem 80. let dostal Jirka Novák poněkud šílený nápad. Pro výstup 4,5 tisíce metrů vysokou západní stěnou Daulagery. Stěnu do té doby nikdo pořádně neviděl. Byla k dispozici pouze nepříliš kvalitní fotografie z letadla, která se později použila na expediční pohlednici. Po 2 roky trvajících intenzivních přípravách je expedice však připravena k odjezdu. Finančně expedici zajišťovali sami účastníci, především prostřednictvím výškových prací. Letecká doprava byla v 80. letech mnohonásobně dražší než dnes a v Nepálu nebylo prakticky nic k sehnání. A tak náklad se přepravoval Eliaskou po zemi. Startovali jsme 22. července 1984 z Jungmannovy ulice v centru Prahy, z míst, kde je dnes prodejna map Kiwi. Ještě jsme netušili, že se do Jungmannky vrátíme až v prosinci. Já, protože jsem cestu autem do Asie už absolvoval před 5 lety, jsem si vytáhnul Černého Petra. Jako ostřílený cestovatel jsem se stal šéfem přepravy. V kabině jsme 4. Honza Patočka, protože umí nejlépe řídit, já, protože znám cestu a mám mapu, Jirka Pelikán, sice nemá řidičák, ale mluví anglicky, a Kadálek, protože má největší sílu a dělal nám ochranku a občas zastoupil Hever. Trasa vedla přes Turecko, Irán, Baludžistán, Pakistán, Indii až do Katmandu. Kvůli nekonečným problémům na hranicích trvala cesta téměř měsíc. V Islamabadu jsme se na ambasádě setkali s Liaskou slovenské expedice na Everest, kterou šoféroval Jožo Psotka. Tehdy jsme se s ním viděli naposledy. Jožo se z Everestu už nevrátil. No a zpátky z roku 1984 do současnosti. Dneska až do Darbangu, kam nám tehdy trvala cesta celých 5 dní, jezdí pohodlný autobus. Naše parta, převážně horolezeckých důchodců, má v plánu obejít Daulagery. Jdeme na pohodu. Máme full service. To znamená nosiče a kuchyň. Trek kolem Daulagery patří k nejhezčím trekům v Nepálu. Patří k těm náročnějším, protože zde není prakticky žádná trekařská infrastruktura. Minimálně týden je nutné spát ve stanech a stravovat se z vlastních zásob. To my to máme podstatně jednodušší. Osvědčená nepálská parta se nám stará o jídlo 3x denně. Santa a šéf kuchař právě připravují dnešní jídelníček. Přišel Mikuláš! Děti, přišel Mikuláš! Hora? A už tam nic není, nebo je? Co myslíte? Ale jo, ještě tam něco je. Šup. Všecko, naschledanou. Máš čas? Věc na týden, nebo ne na týden, na víkend, že se Mikuláš. Druhý den treku táboříme v Muri. Odsud se nám otevírá již pohled na Daulagery. Více nádraží ho z vás popraví. Tururu, tururu. Podruhej kolaj, tururu, tururu. Muri je nádherná vesnice. Fascinují nás především kamenné střechy. Prakticky není vidět žádný vlnitý plech, jako v mnoha jiných vesnicích. Muri se za 30 let změnilo jen nepatrně. Snad tato škola
ve které jsme v roce 1984 byli ubytovaní, dnes vypadá uvnitř lépe. Už tady funguje i mobil. Jak to jde? No, dneska je to síla. Z kopce do kopce. A je to dlouhý. Pivo je pochopitelně všude. Pivo! Pogera byla před 30 lety neuvěřitelně špinavá, blátivá díra. Dnes je Dasaj a my tančíme s krásnými mladými vesničany. Včelí hnízda. I cesta je dnes v podstatě pohodlnější. Ještě před 10 lety zde byly velmi krkolomné úseky. Některé věci se však ještě příliš nezměnily. Snídaně v Dobanu. Tak tady, ještě před několika lety, přejít přes Manglikolu bylo dost hrdinství. Průchod hustým lesem za Dobanem byl před lety utrpení. Neskutečně nás konce monzunu sužovaly pijavice. Tady býval pouze hustý les. Otevírají se nám pohledy na západní stěnu Daulágyry. Nechápu, jak jsme se vůbec mohli do této stěny pustit s takovou vervou. Náš kemp pod stěnou se opravdu dost změnil. Já jsem se neptal, jak se jezdí. Co nevědíš, jako co my. Tak takhle teď vypadá kemp pod západní stěnou Daulágyry. Hlavně to potom musí na tohle promítání pozvat Toníčka Procházkovýho, ale aby viděl. To za pár let se tu dá vybudovat. Protože se náš kamion značně opozdil, nebylo v táboře téměř nic k jídlu. Chlapci to vyřešili koupí buvola a pečením chleba v improvizované peci. Když jsem konečně dorazil do základního tábora, byly práce ve stěně již v plném proudu. Naše expedice měla neuvěřitelných 20 účastníků. Řada z nich však už tehdy patřila k československé špičce.
Bohužel, pijavice při průchodu džunglí v monzunových deštích silně řadu z nás zdevastovaly. Spoustě z nás se dostala do ran infekce, se kterou si doktor Jirka Pelikán nedokázal poradit. Počasí zpočátku nestálo za nic. Často sněžilo a stěnou, respektive centrálním kuloárem, který bylo nutné přecházet při cestě do jedničky, se řítily neustále moutné laviny. Stále, zejména nyní s odstupem let, při pohledu na satelitní fotografii západní stěny, nechápu, kdy jsme sebrali tu drzost vrhnout se do této šílené zdi. Ovšem parta byla vynikající a všichni, jimž to dovolila zdravotní stav, se vrhli do stěny s maximálním nasazením. Neuvěřitelný výkon ve stěně podával zejména nejmladší účastník Honza Šimon. Odvedl snad nejvíc práce. A tady je Jirka Novák v obtížném místě nad jedničkou. Vlastní lezení bylo velmi náročné a namáhavé. Výškové rozdíly mezi basecampem jedničkou a dvojkou byly po 1000 metrech, mezi dvojkou a trojkou 700 metrů, do čtyřky to bylo 300 výškových metrů. A do pětky, která byla v sedle, 900 metrů. A z ní na vrchol ještě dalších 600 metrů. Lunch ve čtvrtém táboře. Práce ve stěně probíhaly pomalu. První pokusy o vrchol nebyly úspěšné. Lanč se ve druhé polovině pobytu pokusil o solový výstup, stál, ony pověstné dva kroky od vrcholu, ale nakonec se vrátil. S ubývajícím časem začalo v základním táboře docházet jídlo. Bylo potřeba stravovat téměř 2 měsíce přes 20 lidí. Proto v polovině října opouštějí základní tábor ti účastníci, kteří již neměli šanci zapojit se do boju o vrchol. Vedení expedice v základním táboře přebírá Joska Rybička. Nakonec, po dlouhých 57 dnech, 23. října, dosahuje Honza Šimon vrchol Daulagiri. O něco později dosahuje vrchol Jarek Stejskal a Karel Jakeš. Bohužel Honza se na sestupu zřítil a zahynul. Ještě pohled na západní stěnu. Vlevo je naše cesta z roku 1984. V roce 1985 přijíždí Jirka Novák opět s velkou expedicí, která se pokouší o výstup v pravé části stěny. Borci jako Rakoncaj, Nežerka a další
překonávají neuvěřitelně technicky obtížné úseky ve stěně. Stěnu přelezou, ale kvůli nepříznivým sněhovým podmínkám se nedostanou až na vrchol. Mezitím se Zolo Damian, Jilska Rakoncaj a Petr Božík neúspěšně snaží o výstup jihozápadním pilířem. V roce 1988 jsme po Daulagri znova. Tentokrát již Zolo Damian s Kazbekem Valijevem a Jurijem Mojsevem zdolávají jihozápadní pilíř alepským stylem až na vrchol. Je to jeden z nejlepších výkonů v Himalajích všech dob. Na jaře 1991 přijíždí pod Daulagri velká kazajská expedice vedená našimi kámoši Kazbekem Valijevem a Jurijem Mojsevem a zdolávají západní stěnu prostředním pilířem. Na vrchol se dostane neuvěřitelných 10 lezců a tím pořádné lezení na Daulagri definitivně končí. Podle databáze Miss Holly se od roku 1991 do roku 2011 pokusilo o Daulagri 1200 horolezců v rámci 217 expedic. Kromě ojedinělých pokusů v severní stěně, všechny výhradně po normální cestě severovýchodním hřebenem. Dlouhých 20 let nenapadlo nikoho lézt nic jiného. Ještě jeden záběr dokumentující obtíže ve stěně v roce 1985 a jeden záběr z jeho západního pilíře v roce 1988. No a teď ještě defilé účastníků. Jirka Novák, vedoucí výpravy. Jarik Stejskal. Honza Šimon. Karel Jakeš. Pepe Krybička. Míra Šmíd. Jindra Martiš. Honza Djoubal. Míra Mžourek. Ríša Kašťák. Jirka Pelikán. Bob Mrozek. Gigio Vicentin, jediný italský účastník. Paolo Rajtár, jediný slovenský účastník. Karel Jerhot, kadálek. Standa Šilhán. Honza Patočka měl na starost liasku. Zuzka Hofmanová. Alena Stehlíková. A ještě vypravěč Petr Šnábl. Bohužel 8 z nás už není mezi námi. No dost vzpomínek. A zpátky do současnosti. Já jsem tě ještě vnutil. Ten žlutej, no. Žlutej. No a ten mám schovaný. No, tak ten si vám teď. No, to mám na to. Náš lékař Tomáš právě léčí. A vypadá to, že nejdůležitější jsou barvičky léku. Měsíc v úplňku vychází za Daulou. Poslední rozloučení se západní stěnou. Sestup z morény je dost krkolomný. Tak tady někde spí svůj věčný sen Honza Šimon. František mi tedy připomíná chvílemi slepého mládence. Tento úsek je značně ohrožován padajícím kamením. Thank you.
tady je dokonce čajovna. To je tedy síla. Tento tábor na ledovci patří k těm nejhorším, kde jsem kdy spal. Je tady pěkná kosa. Tábor je prakticky celý den ve stínu. Přicházíme do base campu pod normálkou na Daulágy. Je konec října a tak je tábor již opuštěný. Nepálci však zde již přes zimu nechávají spoustu vybavení. Protože tady budeme mít aklimatizační den před přechodem French Passu, musíme si vybudovat pohodlné plošinky pro stany. Výraznému skalnímu trojúhelníku v severní stěně Daulágiri se říká Eiger. Protože je Dasain, hlavní nepálský svátek, něco jako u nás Vánoce, měla naše agentura problém s nosiči. Proto jde s námi i několik děvčat. Chlapům se nechtělo. A jsme ve French Passu. První Evropané, kteří viděli Daulágiri z tohoto sedla, byli účastníci Herzogovy expedice v roce 1950, kteří původně uvažovali o prvovýstupu na Daulágiri. Považovali však Daulágiri za příliš obtížný cíl a tak se vrátili a zdolali Annapurnu. První neúspěšné pokusy o výstup na Daulágiri směřovali ze severu přes takzvanou Hrušku. Na poslední nevylezenou nepálskou osmitisícovku vystoupila malá švýcarská expedice vedená Maxem Eiselinem v roce 1960. Specialitou této expedice bylo první a jediné použití letadla pro zásobování tábora v severovýchodním sedle ve výšce 5700 metrů. Dnes budeme tábořit Hidden Valley mezi francouzským sedlem a sedlem Dampuš. Ve výšce 5100 metrů. Čeká nás velmi chladná noc. Ať tam to kuci šlape. No tady, moment, moment. Hop. Ať tam to kuci šlape. Co to je? Vypadá to, že Nepálcům není taková zima jako nám. Jak se vám to líbilo? Hurá! Je to nejlepší! Šekere, jak se to líbilo tobě? Bylo to skvělý, vole. Tak jak to jde dneska, Jardo? No, dneska to jde stíží. Už druhý den se pohybujeme ve výšce nad 5000 metrů. 10-kilometrový travers ve sněhu je značně úmorný. Před 10 lety, když jsem tady tudy šel naposledy, byla cesta podstatně pohodlnější.
Poslední tábor na našem treku. Začínáme se stupovat do civilizace. Čeká nás Marfa. Je to jinak. Je to jinak. Santa je evidentně spokojený, že vše proběhlo v pohodě. Dneska má František narozeniny. Tak se na jeho účet celá naše parta pěkně rozšoupla. Ještě výplata nosičů. Zábava se poněkud zvrtla. Každý už mele páté přes deváté. Větší část party odjíždí ráno s těžkou kocovinou jeepem do Pochady, protože údajně nejsou letenky. My mazáci vyčkáváme a odlétáme za stejnou cenu jako kamarádi letadlem do Pochady. Čapučáry. Pokhara se za posledních několik let výrazně změnila. Je tady čisto, pohoda a spousta adrenalinových aktivit. Přemluvil jsem kamarády k výšce po jezeře. Chci najít místo, odkud jsme v roce 1984 pořizovali s Honzou Patočkou reklamní fotografie expediční liasky. Zpáteční cesta se nám tehdy opět poněkud zkomplikovala. V den našeho odjezdu z Kátmandu byl spáchán atentát na Indiru Gandhiovou. Do Prahy jsme se vrátili 2. prosince.